velkou helmu a pistolku a brokovníky. Jo a ty na to stojí. No jasně. Pičo, co to bylo, ty vole? Já nevím. Já nevím, ale co to bylo. Los. Oh. Hej, ale ty tam nic nebylo, to byl nějaký bůh nebo něco. Protože já jsem normálně, to byl malý kopeček a spadl jsem na zem. A ono nás to nějak vymrštilo do vzduchu. Ale jestli máš zpětný to, tak to natoč, vole.